Takže zdar lidi, vítám vás u dnešního vlogu, u nového videa a u dnešního vlogu. Rozhodl jsem si zase něco navlogovat, protože jsem hodně dlouho neviděl, neudělal mi žádný vlog. A jenomže je sobota, kde to natáčím, tak je sobota a my jsme tady s bráchou sami doma. A někdy v půl druhý nám jede autobus, jedeme za mámou do práce, tak jim z něho nařeknu. Teďka jsem proti světu, takže jsem úplně strašně černej. No, jinak. Takže jsem chtěla točit prostě nový vlog, tady s bráchou, jsme doma sami, tak mám takovou novou příležitost. No a teda teďka udělám střih a ozvu se vám, až půjdeme na autobus. Zatím čus. Máme půl jedenáctý, a teďka se zrovna oblíkáme a pojedeme já, brácha a máma, pojedeme a ještě se sestřenicou jedeme do Kauflandu a já jsem se rozhodně chlázal sebou. Promiňte, že jsem včera moc nevlogoval, protože vlastně jsem neřekl jenom to, žádný vlog z autobusu nebyl, protože vlastně snad to úplně zapomněl a pak ještě jsem chtěl ještě trošičku vlogovat jako v tom práce, jenomže tam byla práce, tam bylo hodně těch, mě tam bylo s rodinou a to jsem vám nechtěl moc ukazovat, takže byl jenom ten ráno to přivítání a teďka pojedeme do Kauflandu, takže tentokrát, vlastně tentokrát už opravdu, ale opravdu mám sebou. Takže počká, ozvu se vám, až budeme na zastávce, takže s tím čus. Zastávka na znamení. Příští zastávka Šedivého. Zastávka na znamení. Tak jsme u Kauflandu! Kdo, že jste se to dočkali, já jsme u Kauflandu! Stará vadou holky, to si nemůžete přijímat jako máma, to se jako úplně pohoda. Jo? My jsme trošičku utekli, protože jako... Vy nechtějí být ve videu a tam stejně budou. Oni tam stejně budou, ale pšt, nesmíte jim to vyžvanit, jo? Pšt. No, takže ještě vám ukážu něco z toho městku. Takže až budeme zase ve městě, se tam zase ozveme, takže zatím čusák. Do Alberta, teda do Billy. A přišel jsem do Billy a stal se takový menší failík, protože já jsem samozřejmě, když jsem přijel, tak mám rád nějaký peníze, abych něco koupil a dala mi prostě, jsem tam přišel a máma mi dala 21 korun. A víte, kolik stojí tohle si koupit? Ono to stojí 23. Chybí mi 2 koruny. A já jsem jim nemohl jít vůbec najít 2 koruny. Já jsem jako prostě se mi to neodpustil, mi to neodpustil, takže jsem musel se vrátit a jít tady prostě. Takže druhý, jdeme do Alberta, protože já nejhlej způsob nemám, takže prostě snad to vyjde, takže jdeme to začít přes čus. Takže lidi, další fail, jsem půjde do pekla, stop, ty fotky, snad půjdu do pekla. Já jsem měl u sebe těch 21 korun, já jsem teďka musel platit 22. Tam já jsem si to vzal a tam byla cena 17,90, takže to bylo 18 korun. Jo, a platil jsem 22. Takže jsem mi dal 21.
omylem jsem si to chtěl vzít a ona ještě korunku. A já jsem teda, aha, počkejte, hledal jsem v tom a nemohl jsem jí sakra najít. Tak jsem říkal, nemám, ona, to nevadí. Tak já jsem řekl, je, děkuju moc, naschledanou, a šel jsem prostě pryč. A ty fucky, druhý fail. Byla, když jsem byl, tak jsem potřeba, tak mi to bylo, tak jsem potřeba 2 koruny. A jsem potřeba jenom 1. Prosím, ať už tam bude nějaký obchod, který bude úplně normální, ale nebudu muset platit nic. No, tak to je teda jarda, jako. No, každopádně teda, už byla si konec vlogu, já tady ten vlog ukončím. Já jsem byl strašně moc dlouhej, ale je to první rok, je to první kokot. Po strašně dlouhý době vlog, takže jsem chtěl udělat takový trošičku delší, jestli byl takovej kratší, tak to se nezlobte, protože já pak nevím, za jak dlouho jsem točila, s tím hodinu. A prostě buď bude dlouhý nebo krátkej. A zkusím to udělat, aby byl dlouhej. Takže tady ten vlog ukončím. Měl se krásný, jestli za to video, tady ten vlog lepší byl takový lajčík. Budu moc rád. Když tak můžete to i sdílet mezi svý kámoše, kdybyste chtěli, aby taky třeba bych měl zase nějaký nový odběratel, když to budete sdílet, budu taky moc rád. Takže mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa nebo dalšího vlogu a čus!